Letiště Praha je dnes bránou do světa, místem, kde začínají i končí tisíce cest, ať už pracovních nebo soukromých. Jak se ale na to pražské co nejlépe dostat z centra metropole? Pracovníci letiště mají jasno. Nejrychlejší a nejspolehlivější je městská hromadná doprava. Spojení s centrem Prahy probíhá buď to pomocí trolejbusu číslo 59, který projíždí právě okolo nás, to je spojení z nádraží Veleslavín, kam také jezdí metro A. Případně lze využít také autobusovou linku číslo 100, která jezdí pravidelně ze Zličína k nám na letiště a na Zličín je spojení metrem B. Máte noční let? Využít můžete speciální autobus Airport Express, který jezdí každou hodinu z hlavního nádraží. Přesné časy spoju najdete na webových stránkách letiště a dopravního podniku Praha. V případě, že se rozhodnete jet na letiště vlastním autem, na výběr máte 2 parkování. Máme expresní parkoviště jak před terminálem 1, tak před terminálem 2. To je vlastně parkoviště pro krátkodobé parkování. Jednou za 24 hodin na 10 minut zdarma. Pro dlouhodobější parkování doporučujeme parkovací dům PC Comfort, který se nachází před terminálem 1. Zde je parkování na 80 Kč za hodinu. Letiště doporučuje všem cestujícím, aby si parkovací místo pro dlouhodobější stání objednali s předstihem na webových stránkách aeroparking.cz. K nám na letiště se lze určitě dopravit také taxislužbou. Ta oficiální taxislužba letiště Praha je Uber. To znamená, Uber nabízí komfortní vozy. Naše cesta letištěm začíná u odbavovací přepážky, kde se každý cestující poprvé setkává s náročným, ale pečlivě organizovaným procesem. Právě zde začíná příběh bezpečného a plynulého letu. Od odbavení zavazadel přes kontrolu dokladů až po vydání palubní vstupenky. Nově se můžete odbavit i u samoobslužných kiosků. Výhodou samoodbavovacích kiosků je, že se nemusí čekat fronta a navíc se otevírají dřív než klasický check-in, zpravidla 6 hodin před odletem. Ve chvíli, kdy se cestující rozhodne pro samoobslužné odbavení, je ideální, když se odbavíš v klidu doma na webových stránkách letecké společnosti a na letiště už přichází s palubní vstupenkou buď v mobilním telefonu, nebo případně vytištěnou na papíře. Pokud náhodou cestující zapomene nebo z nějakého důvodu se mu doma odbavovat nechce, přijde na letiště a rozhodne se až tady řešit samoobslužné odbavení, tak může využít samoobslužných kiosků. Tady vlastně si vybere svou leteckou společnost, vybere si jazyk, ve kterém se aby odbavení probíhalo, my tedy zvolíme češtinu, zodpoví několik bezpečnostních otázek. Do samotné rezervace se může dostat několika způsoby. Buď přes rezervační kód, číslo elektronické letenky nebo například naskenováním pasu. My tedy zvolíme variantu naskenování pasu. Teď tady máme nějaké instrukce od letecké společnosti, které si přečteme a potvrdíme, že jsme se s nimi seznámili. Jedná se o mne, je to můj let, souhlasím se sedadlem, které mi bylo přiděleno, potvrdím tedy odbavení, ještě chce po mně letecká společnost potvrdit kontaktní údaje, aby mě mohla informovat v případě nějakých nepravidelností. Nyní probíhá zprocesování toho odbavení a měla by mi v každou chvíli vyjet palubní vstupenka. Po dokončení samoobslužného odbavení, kdy si cestující sami vyřídí registraci a vytisknou palubní vstupenku, přichází další důležitý krok – samoobslužné odbavení zavazadel. Tento moderní systém umožňuje pohodlně a rychle naložit zavazadla bez nutnosti čekání u klasických přepážek. Ve chvíli, kdy má cestující již palubní vstupenku, například z online odbavení v mobilu nebo z kiosku, jak jsme si ukazovali, může přistoupit k samotnému odbavení zavazadel na přepážkách self-backdrop. Postupuje podle instrukcí na obrazovkách, čili stiskneme start, můžeme si zvolit jinou jazykovou mutaci. Nyní podle instrukcí naskenujeme palubní vstupenku. Nyní se mě systém ptá, zda to jsem já a zda je to můj let, odbavuji zavazadlo, potvrzuji. Nyní umístím zavazadlo na pás podle instrukcí, uchem nahoru, abych měl kam poté pověsit ten zavazadlový štítek. Nyní kontrolní otázky, že jsem si zavazadlo balil sám, že vím, co ho obsahuje, že neobsahuje žádné nebezpečné předměty, powerbanky, litiové baterie, elektronické cigarety.
A nyní již dochází k tisku samotného zavazadlového štítku. Ten nyní připevním na zavazadlo. Tohle je krok, kde cestující občas s tím trochu bojují. Kdyby si náhodou nevěděli rady, tak naši letištní asistenti, kteří jsou zde přítomní, jim vždy rádi pomohou. Instrukce, jak štítek připevnit, jsou z druhé strany, čili chytnu tady za jedničku. Toto je kontrolní útržek, který mi zůstává. A štítek připevním na zavazadlo. Samoobslužné kiosky najdete na obou terminálech, stejně tak jednotky pro odbavení zavazadel Caldback Drop. Je ale důležité, co do odbaveného zavazadla dáváte. Je opravdu důležité, aby tam nedávali elektronické cigarety, litiové baterky, powerbanky. To jsou nejčastější předměty, kvůli kterým se musí zavazadlo z třídírny vrátit zpět na dodatečnou kontrolu. Pokud chcete ochránit svůj kufr a napadne vás ho doma zabalit například do domácí folie, nedělejte to. Jsou totiž plné změkčovadel a lepí se. Zavazadla se přilepí k systému a nespadnou tam, kam mají. Letiště proto doporučuje využít oficiální balící službu, která používá certifikovanou folii šetrnou k provozu. Po odbavení je kontrola palubních vstupenek. Co ale následuje potom, to nám poví specialista bezpečnostní kontroly Lukáš Pulpán. Já vás zdravím, dobrý den. Dobrý den. Po kontrole palubní vstupenky cestující pokračuje na bezpečnostní kontrolu. Tady na terminálu 2 máme novou CT technologii, která umožňuje cestujícím, aby si ponechali v zavazadle elektroniku a tekutiny. Nejsou to všechny rentgeny, které na stanovišti máme, ale to cestující pozná podle těchto informačních tabulí. Tam má vždycky napsáno, jestli je potřeba ten předmět z toho zavazadla vyjmout nebo ne, a sdělí mu to právě i ten pracovník přímo na místě. A kolik těch nových CT rentgenů už máte? Teďkom instalujeme prvních 6 CT rentgenů. V blízké budoucnosti se uvažuje ještě o dalších 2. A bohužel ale na terminálu 1 zatím CT rentgeny nemáme, ani se to v dohledné době neplánuje. A jaký je hlavní benefit nového CT rentgenu? Ten hlavní benefit je jak pro toho cestujícího, tak pro toho pracovníka. Je ta kontrola pohodlnější, rychlejší, nabízí to vyšší úroveň bezpečnosti, je tam více funkcí pro toho pracovníka, je to pohodlnější pro toho cestujícího, protože právě nemusí z toho zavazadla vyjmout ty předměty. To byl dobrý nápad a že to určitě urychlí ten postup. Jo, to je úplně úžasný, na to se těším. Bude to fofr a poletíme, ok? Dobře zbalené příruční zavazadlo šetří čas i nervy. Jakým způsobem se připravit na bezpečnostní kontrolu? Tak ta příprava na bezpečnostní kontrolu začíná už doma při tom balení toho zavazadla. Takže pokud vím, že v příručním zavazadle můžu mít elektroniku, můžu tam mít nějaké tekutiny, musím se připravit tak, abych jednoduše na té bezpečnostní kontrole z toho zavazadla ty věci vyjmul. To znamená, dám si to na vrch toho zavazadla, tím si tu kontrolu jakoby zpříjemním, zjednoduším, urychlím. V tom příručním zavazadle určitě, jak jsem zmiňoval, přepravovat elektroniku, to znamená mobilní telefon, notebook, tablet, čtečku knih, ale i powerbanky, na ty se velmi často zapomíná, to je důležité zmínit, že powerbanky můžou být pouze v příručních zavazadlech, nikdy ne v odbaveném. Potom u těch tekutin, tak tam platí pravidlo, že můžou být v malých lahvičkách, baleních do 100 ml nebo 100 gramů, a musí být v jednom opakovatelně uzavíratelném sáčku. Jinak v tom příručním zavazadle nesmím mít ostré předměty, takže to znamená nějaké větší nože, nůžky, vývrtky. Potom se často stává, že cestující tam zapomenou právě nějaké větší tekutiny, kosmetiku, nápoje a tak podobně. To bohužel v tom příručním zavazadle mít nemůžu. Já se ještě zeptám, co léky? Léky určitě v příručním zavazadle. Tam platí pro léky výjimka, pokud by to byly tekuté léky, tak můžou být i nad těch 100 ml a u těch tablet se to neřeší vůbec. Tak a já bych teda teďka přišla k následující kontrole. Určitě. A jak je to se mnou? Mám si sundávat i kabát před kontrolou? Před tou kontrolou ano, určitě si vezmeme tady ještě jeden box a je potřeba, abyste si sundala právě ten kabát, bundu, nějaký svrchní oděv. Stejně jako je potřeba si vyjmout všechny ty předměty z kapes. Pokud máte něco po kapsách, ať už kovovýho nebo nekovovýho, tak je potřeba to taky vyndat. Šperky, pásek?
Šperky určitě ne, ty si nechte určitě na sobě, aby se někde nestratily při té kontrole. Ten pásek, ano, je to taky potřeba, nebo pokud máme kovové hodinky, tak taky vložit do toho boxu. Pokud je všechno v pořádku, tak ta kontrola pro vás končí, můžete si ty věci odebrat a pokračovat do odletového východu. Teď už zbývá jediné. Pohodlně se usadit u odletové brány, nechat za sebou schon letiště a těšit se na to, co vás čeká. Ať už míříte za prací, odpočinkem nebo dobrodružstvím, vaše cesta právě začíná.